V sobotu 19. května se uskutečnilo klání o nejlepšího šipkaře. V Proboštově u Teplic proběhl 14. ročník Jackpot Cupu Severočeského oblastního šipkového svazu, kterého se zúčastnilo 343 hráčů. Ti se utkali ve třech turnajích. V turnaji mužů, žen a turnaji odpadlíků. Jackpot v letošním roce byl 1 033 000 a hráči si na odměnách odnesou 520 000 korun ve všech možných kategoriích, ve všech možných umístěních a v odměňování aktivity a losování náhodných losů. Podle těch čísel, která jste uvedla, se letos jedná asi o nejsilnější ročník, je to tak? Ano, je to nejsilnější ročník, bude i odměňováno nejvíc hráčů, kteří se zúčastňují, nebude to jenom úzká skupinka hráčů, ale bude fakt i hráč na 96. místě dostane finanční odměnu. Šipkový sport získává v Česku stále větší popularitu. O tom svědčí také stoupající počet hráčů registrovaných v Unii šipkových organizací v celé České republice. Nejinak je tomu i na severu Čech. Ke kvalitnímu turnaji patří i kvalitní prostory, kam se musí vejít na 5 desítek šipkových automatů. Pro letošní Jackpot Cup padla volba na restauraci Sokolovna v Proboštově. Mezi nadějné šipkaře patří Daniel Pomeje, přestože oficiálně hraje teprve 2,5 roku. Jaké jsou jeho dosavadní úspěchy? Tak byl jsem poprvé v topce na minulém mástru a podařilo se mi 3. místo. Na prvním větším mástru, teda, co hrál díl šipky, tak jsem byl hnedka 4. Jsou asi největší úspěchy a pak v Ústí nad Labem jsem vyhrál pár turnajů místních, co máme ve městě, takže tam už jsem považovaný trošku za hráče. A co vás čeká? Teď mi čeká, pojedu do Itálie na mistrovství Evropy, takže tam by se chtěl zasoustředit a samozřejmě dnešní Jackpot Cup. Byl by hezké si přivydělat. Šipky ale nejsou sportem jen pro muže. Oblibuje ho i řada žen. Sobotního Jackpot Cupu se jich zúčastnilo 67. Výrazný úspěch zaznamenala Karla Vicanová, kterou k šipkám přivedl její otec. Také úspěšný šipkař. Karle se nedávno podařil hattrick. Vyhrála jsem vlastně 3x za sebou topku mezi 8 nejlepšíma ženama. Jak dlouho hrajete? No už od nějakých 18 let, takže 20 let. A teď jsem se prozradila. A co vás na šipkách nejvíc baví? Tak nejvíc mě samozřejmě baví vyhrávat, to je nejdůležitější, ale vlastně i ta atmosféra všechno a přived mě k tomu vlastně tatínek můj, takže i za to jsem mu vděčná, že mi dal tu možnost zahrát si šipky. Šipkařský sport by nemohl existovat bez podpory partnerů a sponzorů. V sobotu se na hráče přijel do Sokolovny podívat Pavel Strnad ze společnosti Mavist Plus. Ta se rozhodla tento sport podporovat a stala se sponzorem dalšího ročníku Jackpot Cupu. Ano, rozhodli jsme se, protože naše jako taková hlavní činnost je pořádání sportovních akcí a vyrábění sportovních pohárů a tyhle ty věci. A vzhledem k tomu, že v našem městě se začaly hrát šipky, tak jsme se spojili se šipkařským svazem, protože jim chceme pomoct. A přišlo nám to zajímavé se prezentovat zároveň i na takhle velké akci, jako je dneska. Celkově je to pro nás zajímavé. Prozradíte částku, jakou Severočeský svaz podpoříte? Uvidíme, budeme se pohybovat okolo částky 60 až 120 000 korun.